Sorry, vole.
Počkej, ale v mě těch útoků, tak ho zbírá, nebo to toho šumí. Očíká, zvestom. Kulta, pilgin, víte, posin, bolí. Ani ten nápad, odejď, odejď, posin. Tak, pajem, padni tam už. Tohle bude oni, no, ale co? Bohužel šej? Já se bojím Freddy, jo. Ale Foxu se bojím. Foxu vím. Ne, první rád. Sixem, pasuji. Sixem. Ne. Ne, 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 Foxy. Foxy. Si ne, jsi, já vůbec se tady kameru, jo? Co se mi bude dělat? A. Já to už jenom vydržím, ne? Jo, mám. Ne, já si jdu baterii, energii. Tak, Sixem, come on, come on. Jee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 
vole. Ne, noc pátou. Fuck. Noc pátou, no. Ne, noc pátou. Ale nebudu to dělat po částech, ne, nemá to. Tak. Ty už budu mít jistotu. 5 hodin, ta padalce byly, ale padalce. Já se ani konta nebudu. Až na to. Já konta nebudu. Myslím na to. Já vás každý vás kontovat, co se necháme. To už chci taky vydat, jo? Takže... Čtvrtá pátá noc, hotová. Já právě, hotová. Bude to tak mít. Já si tak ačun. Nebudu na vás koukat. Prostě si ji hodím čilec. Mike Schmier je taky, jako jsme byli v teda. Ooo, to skočí. No, ale oj, energie. Pam, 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 pam. Ja, pam, pam. Mně se je to fakt jsou kamelu, že? Patent. Mně se. Vyjel z důvod třetí. No, to se už do toho teď. Teď je nebáto. Tak. Víš, já bych se mohl já hejskem, že? Když už mám tak energie. No tak, dva jem. To je to. Že stačí jem. Tady pár toho svým míchu, vím, že jsi prostě nehají. Ježiši, kámo, padu. Vím. No, to je něco jiné. A už to já něco jdu taky jako nejdám. To je taky mám. A nejdám a tady budu. Sejpnu. Ne, protože já jsem docela rádi. Thank you.
zpěvek síně. To je, mama. Další. Pojeme. Kdyby požaduje 92% baterie. No, to už je rovno. A teď už je tady se obráčit. Fajně? Tak, 6 hodin, padej! Yes! A co to je? Jo, čtvrtá, pátá, co to je? Ne, to jsou i ty hvězdy! Kam na noc čestou? Má být hvězdu? Ty jsi dokončil ten originální příběh. Pilci. Dáme šestou. Dáme šestou, ale to se dotočí, takže šestá. Pojďme na šestou noc. Ta teďka je stejná. 2020 mám všechny čeká skvělý. Hele, tak to tady dotočím aspoň. Já mám tohle jednou týdny. A to si už si necháme na naši den. Asi jsou čekat, energii máme 1, 8. To se očí. Tak, necháme, jak se půjdeme, Freddy, Bonnie, Chica a Foxy. Já se pomeň, že tady měl být za tady Freddy, že jo. Jenže on se takhle zjá kamerách. Ježiši, že tady Freddy tady vidí, ty kanceláři, ty vole, jenom na kamerách se bývá, pak se bývá kanceláři, že jo. Jako ty písnice, Just God, tam to bude. Něco objevuje ani v kamerách. Tady se neobjevíš. Ty zase kacář. Já. Bajní je on. K toho jako dohajem. Už jsme v šestý noc. To jsi. Když jsem říkal, že teď už můžu. Já nevím, jak já. Teď už jako.
porci. To tak jsem utíkal. Už jsem už jistý, že na Andy, jo. A. Tak jo, ty jen, ty jen. Bože, má jde se smutný. Já. Vyříme do hvězdu. Době jen toho nádačí se na takový příspěch na Instagram. Příběh na Instagram měl YouTube. Jo, měl YouTube. Spojený. Myslím, že to je spojený. Nebo je posledně jít jako měl nemělý. To už to bylo jenší. Já se na takové nejde chci ani dívat a prostě logika. Zavřít si dveře. Vidět celé kamery, hej. No i v navku, tak vás udělí jumpscare. Že tomu chodí ká energie, že k ním držím. Ale tady ne. Tady to týká, tady to je krásný. Bože, je to edice 90. letech, to v navku. Kdyby to v navku bylo těch 90. letech, vypadalo se na takhle. Je to super návrh. Super, já měl, protože jak by to asi vypadalo. A logika jenom zařízení zase, no. Uvidíme, jak se na tom, jak to má další den, další noc, jak bude s 2020 modem. Vy se vůbec nějaký 2020 mod bude. Může jenom se tak snad yes, tam, ale já. I co, dáme i semíčku, dáme 27, 26, tak i vyhrajeme a budeme mít dvě hvězdy. A to třetí hvězda, tak to je za to 2020 mod. Tam ho máme dokončenou celou tuhle tu. První noc, druhá, třetí, teď čtvrtá, pátá, šestá a teď se dva nocky a budu to. To já musím dohrát. No tak spájím už šest hodin probitých. Já myslím, že prostě jsem to fakt dál, ale já sám bych tomu věřil, že dám celých 7 nocí, to je pedopas a spíce v 90. letech. Máme to hotový. A ještě rozbírá se vám. Ještě jí ztráte. To jsou ještě chvost. Vyškrát. Custom Night. Night 7. Ještě, ale... Je to takhle. Season 20.
máme 2020 mod. 24 a na to. To se má, že jo. Moc má. No jo, co mička. Je to ještě třeba kačára, to co nevím, že jo. Že bude mít 3 hvězdu. Kamu ne, noc 7. Já jsem žil 7 dnů. Po ní, úterý, středa, čtvrtý, pátek. Teď jich 5 noc. Sobota. V neděli je ta pizza zavřená. V neděli, a funguje. Co tam děláš, tam máš co dělat, ty pizza je ta pizza zavřená. A ok, ale mluví se jaký silnější, dělají se na pozor. Dneska to, ale to dáme, já jsem si říkal, no čím tak jako čtvrtá noc, zde já pokaču pátou, pak šestou a pak sedmou. Ne, já to jo, dotačím, já to je dotačím, mluví Čech, kde co je otavý. A mám 3 jezdy za 2020 mod. Všichni jsme na 30, že bych se měl snad tu 3 jezdy. Co pak se pak nakonca, že není se bezpečný, že je lidi si to dodal po starách. No, to je mi úplně jasný, že cheat code jde. Můžu jít něco? Skýkám. Ach jo, nemůžu. Ale nechaj nám takhle. Využij. Takhle. Má 90 a 2 je. Já fejnuju. Já prostě švejnuju tu hru. Tak to ještě vydám. Já musím. Jsem jenac. To byly 4 racíky, že jo? 20 má. 20 jo. 4, že jo? Ten Filip Boring. Číká. Takže Filip Boring, Číká a Foxy. Jo, 20 No, yes, a mám 20, má to tohle.
žádný ty nic, no má zase to. A to má 25 minut, to bude, jo? To je víc, když to bude, jo. Ale to bude má 25 minut. Městské úlohy, ty si zpívky. Jako 2020 má to tohle. Spaní 6 jem. Tak, spaní muž. Hezký v pedio. Když pračká na stezky, je detail. Dokončeno! Yes! Ale toto je, ale je šest. Má všechno. Ne, máme. Ještě se máš. Ty jsi viděl tenty map a teď noc jsem. To se máme hrát, kor. Ale budeš mám za nejvěří, jo. No prostě. Počkej, a ty by se dostat... Ty ne? Jo, vlastně ne, jo, tady všechno, že by to není, jo. Jo, je to pixelování, že... Já už jim poč, tam nevím, jsou ty... Plnce. U tý pátý noci. Ne, u tý... Ne, u tý semičky by se něco vyházovali, jo. Ne, to chce se najít. Chce se, že jsme vám animatům. Já se teď semič a pak potom ta věc, nebo... Ne, co je si, že jo? Až se on to počítá ty všechny jako ty noci a že má být to jedna noc, semíš a pak to zase ne. Co? Tak to si šíme počkávat. Jestli z tohohle dostane tří hvězdu, dostane tří hvězdu z té tím, že spíme ten ty malot. Víte, aby nás je ten malot a ty má jenom cenu. Moje dovolený, co celý tady to pak. To já se fakt rád, že jsem dovolený. No a já si... Co fuč? A to je Foxil. Co fuč? A je to jenom to pec, mý. Víte, co já si dokážu? Ne, ještě bude pět, já šest hodin, tak si tak jako, no. A se tak podalo. Tak já musím se nadívat, když jsem řekl, že mi to bylo na minus čtyř. Kam minus čtyř, já si podal, kam se asi dělat budu. Tak mi tam 50%. A nekde si vůbec udělat. A ty jen.
To budu velmi kubisí, ještě to... Ne, to je jenom tak... Korvej, ne. Já už jim ještě. Ještě, že já to tady mám kudu. Že mám to zase ruky. Viděl jsem na Gameoidu, kudu Ascensio. Myslím, jsem zahrál. A jako, dobrý. Dobrý kontek na mikrofoně. Jako, vím, že spousta vás taky mají nějaký ty vůbec vypadá. A nejdřív prostě videa, normálně, co si já viděl. Tak. Tady bylo se čekat. Dobre. No tak, kdy už bude za už pojďme. Fajn. Nebo jsem se tišen. Jsi tišen jak to zazeně. Takže z toho dělám. Zajímavé se díky, tu já natočuju Pfizer Freeze Data 90 S edici, ale že jsem jediný, který ta tačíci. Skvěl. Ačík je to za kuchyň. To už je to malka. A tady to znamení. Ne, to se zruším, ne. Buď díkám, že ne. Myslíš, že takhle? Ne. Ne, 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 ale dohájí se to, že jo, uvědějí se, že jo, zatím čus. Don't cry, baby, so don't try, tomorrow is so...